Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Slovácké muzeum stojí před velkou výzvou. Pokud se mu podaří získat dotaci, v plánu je přístavba k památníku Velké Moravy ve Starém Městě. Mimo zázemí archeologů tady vznikne také Cyrilometodějské centrum. Už když se památník Velké Moravy v roce 1969 otevřel veřejnosti, bylo v plánu jeho další rozšíření o spodní část. Ta měla sloužit jako vědecké zázemí archeologů. Ani po desítkách let se ale tuto myšlenku nepodařilo zrealizovat. V současné době se Slovácké muzeum k projektu vrátilo. Našlo ale trochu jiný smysl přístavby. Chybí tam prostory pro ty současné nové archeologické výzkumy, pro jejich prezentaci. Souběžně s tím Zlínský kraj inicioval před řadou let vznik mezinárodní kulturní cesty svatých Cyrila a Metoděje. To se podařilo, získává se čím dál víc jaksi těch členských zemích, přes které tato stezka jde. No a zjistili jsme, že chybí taková ta vstupní brána. A tou by mohla být právě nová stavba u památníku. Kromě výstavních sálů s archeologickými nálezy a odborných pracovišť s knihovnou by tady měla vzniknout i expozice zaměřená právě na poutní stezku. Vše by bylo samozřejmě bezbariérové. Část expozice by navíc měla být haptická, tedy přizpůsobená i zrakově postiženým. Myslím si, že takto specializované pracoviště nebo prezentační centrum neexistuje ani v České republice, ale v podstatě ani v Evropě, takže by to takový určitý krok kupředu. Slovácké muzeum už má vyřešené všechny formality jako projektovou dokumentaci nebo stavební povolení. Čeká také na finance, které by chtělo získat z integrovaného operačního programu. Žádost už je podaná. Rozhodnutí by mohlo padnout na podzim. Ta investice je poměrně vysoká, obnáší téměř 100 milionů korun, ale ta se netýká jenom přístavby památníků Velké Moravy, ale revitalizace všech archeologických lokalit, které jsou vyhlášeny národní kulturní památkou z období Velké Moravy. Takže ty by byly všechny revitalizovány, včetně tedy jaksi sadových úprav, zahradního mobiliáře, informačního systému a samozřejmě by byly obnoveny ty samotné památky, ty samotné základy velkomoravských staveb. V případě, že se tuto dotaci nepodaří získat, má muzeum ještě jednu příležitost. Ze stejného zdroje, ovšem z jiného fondu. Část nákladů, tedy 5%, bude muset do projektu investovat také Zlínský kraj, jakožto zřizovatel muzea. Další z pravidelných setkání uspořádali tento víkend obyvatelé rybáren. Více než stovka lidí si tentokrát přišla zavzpomínat na to, jak tato část města vypadala v roce 1997. Obyvatelé uherskohradišťské městské části Rybárny se pravidelně setkávají každé 2 roky. S nápadem zavzpomínat a přijít takzvaně na kus řeči přišli už v 70. letech minulého století. Doba tehdejší normalizace ale nebyla takovým setkáním nakloněna a srazy museli skončit. Před téměř 15 lety se ale místní rozhodli, že tradici po tlaku obnoví. My jsme si toho chopili tím, že jsme si řekli, že to zase uděláme dohromady. Spousta lidí se odstěhovala z Rybárny, rádi se setkávají, když se potkáme ve městě. Každý se ptá, co je tady nového, tak jsme si řekli, že uspořádáme takové setkání a aby jsme se všichni sešli, ti, co mají zájem. Letošní sraz byl ale docela jiný. Útulné prostory místní restaurace vyměnili tento rok za hřiště u řeky. Pod širým nebem se opékaly špekáčky a hlavně vzpomínalo na velkou povodeň před 20 lety. Tady voda byla hodně vysoko, protože se to na nás valilo od Spitinova, kde se protrhla hráz, z luk to všechno valilo, takže tady to bylo opravdu děsivé, takže celé rybárny prakticky byly evakuovány. Každý, kdo měl doma nějaké fotografie z povodní, které před 20 lety tuto část města zcela zatopily, přinesli je ukázat. Objevila se tady i novodobá kronika srazů místních obyvatel. Pod vlajkou rybáren se pak střádaly střípky vzpomínek. Pospomínáme, uděláme si táborák, máme tady bečku piva, tu bychom mohli dopít, opečeme si špekáčky a družně pohovoříme. I počasí letos přálo. Zavzpomínat si na události před 20 lety tak nakonec přišla více než stovka současných i dřívějších obyvatel této městské části. Už
Už od posledních květnových týdnů funguje ve Smetanových sadech letní kino. V současné době je tak přibližně v polovině svého programu. I v letošním roce se promítá v pátek nebo v sobotu a vstupné je dobrovolné. Například následující sobotu, tedy 15. července, se mohou zájemci vyrazit na třetí pokračování oblíbené komedie o Bridget Jones. Od 22. července do 11. srpna kino Hvězda promítat nebude. Jeho produkci ale nahradí letní filmová škola. Ta nabídne projekce jak ve Smetanových sadech, tak na Masarykově náměstí. V letošním roce se tady můžete zajít podívat na české novinky, jako Pohádky pro Emu, Bába z ledu nebo Špunti na vodě. Poslední letní kino se pak ve Smetanových sadech odpromítá 2. září. Závěrečným snímkem bude film určený hlavně pro rodiny s dětmi, Tajný život mazlíčků. Fotbaloví fanoušci první FC Slovácko mají jedinečnou příležitost vidět zápas svého oblíbeného klubu proti slavnému AS Řím. Tento přípravný mač se uskuteční 14. července v italském městě Pinzolo Trentino a uherskohradišský fotbalový klub nabízí svým věrným příznivcům autobus, který je sem dopraví, a to navíc zcela zdarma. Odjezd je naplánován na pátek 14. července krátce po půlnoci. Fanoušky pak čeká trasa dlouhá více než 850 km. S návratem se počítá v sobotu v 8 hodin ráno. Zájemci mohou napsat na e-mail info@fcslovacko.cz, kde by měli uvést své jméno, příjmení a telefonický kontakt. Tak pokud jste fotbalovým fanouškem, tuhle příležitost si rozhodně nenechejte ujít. Já se těším u dalšího magazínu z Uherského Hradiště. Zase příště. Na viděnou.